Vážení přátelé, mám tu pro vás další epizodu Kopání do dveří a tentokrát se dívám, že hned na začátek budeme bojovat proti nějakému kultu. Máme tu rukojmí poměrně dost, máme tu taky poměrně dost nepřátel a kluci a dívky, je to... dokonce 6 jednotek, pozor. Musíme to prostě jednoduše zvládnout. Je vám to jasný? Toto jsou předpokládám dveře. Takže vy půjdete sem. Kdo to je? Jiřina, výborně. Tady mám 4 rukojmí. Tady je asi člověk, který ho bude chtít zabít. Pane, v prvé řadě se podíváme sem. A tady budeme... Víš co? Kluci, vy půjdete sem. 39 vteřin. Lop, ok. Tady nikdo není, takže sem přejdem. Ty vykopni dveře. Dobrý, Kimi, dobrý. Tak, tady to máme, no, technicky za to ne, ale... Víš co, ty běž až na Ačko. Kopnem. Ale ty to uděláš na Ačko. Ne, na Bčko. Alpha, go. Time to say goodbye. Mission failed. On zastře... Šmaria, pano. Proč to děláš? Počkej, ne, tak... Takhle chce ne. Takhle. Takhle. Vy tady v klídku půjdete. Vy jste v pohodě. Tak tady nikdo není. Tady se zaseknu v dveře, super. Tak ty tady dáš bombičku. Šmaria, pano, to jsem nečekal. Tak, ty vykopneš dveře, on se na tebe otočí. Aha. Jo, sice naprosto špatně, ale nevadí. Tak ale, Davčo, Kasek, si Skrblíku, si to jste mohli zahrát trochu líp. Tak, ty půjdeš sem, ale na Ačko. Ty půjdeš sem, ty půjdeš nahoru taky. Protože někdo musí to kryt tady. Aha. Tohle bude hodně děsivý. Tohle bude hodně děsivá akce. To nemůžu smazat. Mission failed. Civilian down. Tyjo, tak oni... No dobře, no, tak v tom případě asi tady nemůžu se někam dostat, dokud nevyčistím toto. Lock and load. Let's do this. Got it. Tak takhle to uděláme. Tady je to pořád stejný, tady je to v pohodě. Jenom ty se asi posun trochu víc. Tak. On your mark. Take out now.
Tak, ty kými kými projdi dolů. I got hit, kdo? Ty kuksu, tam někdo byl? Ježišmarja. Dobře, v tom případě ty projdi sem. Aha, ten nebyl tentokrát, jasně, rozumím. Tady dej... flash. Time to say goodbye. I got hit. Got one. Dobře, ten flash byl už ty zbytečný. Wow, co? Počkej, kde se tady vzal tenhle... Tady ma můžeš projít. Já jsem předpokládal, že tady ma neprojdeš. Fakt jo. Tady vás se dá projít? Tak to je informace, která mi unikla. Ne, já jsem předpokládal, že toto je moc uzounký prostor na to, abys tam prošel. No tak očividně asi ne. Tak, ty kryj ty dveře. Holding. Moving. Get down. X-ray down. Víš co, ty můžeš projít. Tak to se kluci omlouvám normálně. Ale dobrá. No a teďka co tady? Tady má projít já nemůžu, to jsem možná měl vzít víc lidí sem doleva. Fire. Tam byl další. Dobrá, no, tak ale přemýšlím, co tady teďka. No nic, půjdeme dovnitř. Zpátky. Lo, dobrý cross cover. Tak, plán je takový, fire, že si sem stoupneš a Kimi ti otevře ty dveře. Aha. To už tam nedoletí asi. Mission failed. No ty to přes tu dodávku nehodíš, ale hodíš to sem, dobře, tak ty to hoď sem. Dobrý flash. Naštěstí tě netrefil vůbec. Tak, koukej co hodbu sem. Mission failed. Ne, já jsem měl z ruku. Ne, ty vole, já se s tím sedu tady půl hodiny. Slyší díl. Počkej, ty vlastně ne, ty můžeš jít sem. Tak jo, víš co, já zkusím vyčistit co největší to prostor. Jo, akorát hitnu tady, no nevadí snad. Ještě pokračuj dál.
Tak se otevřeli dveře. Mhm. Dobrý, tento má pokrytý, takže ty můžeš jít sem. Trošku se schovej. Jo, že, ne, že by to nikdo neslyšel. Tak tady bumbác. Ještě se zkus posunout trošinku. Tak, charge in position. Tak, nejprve asi vykoukneš ty. Ale na Ačko až. Až pohážem ty fleše. Ty vole, řekl jsem na Ačko, ty lulíku. Maria Josef, to jsou akce, vole. Ty vole, střílel do tebe zuřivě, ani se netrefil. Ježíš, počkej. Tu dveře. No, tak to, že to vypadá čistě, neznamená, že to čistý je. Čau. Tady vím, že je rukojmí. Můžu se podívat i sem kamerkou. Tam nevidím za tu ledničku, dobře. A tady vždycky jsou tam dva borci. Když ten se otočí, tak ten by neměl po mně střílet. Tenhle, když otevřu tady, tak tenhle začne střílet, ale... Bumbác nemáš, to je škoda. Dobře, ale to nevadí. Ty si stoupneš sem? Sem. Já ty dveře vykopnu. Ježiš, tak střílej. Já jsem netušil, že to na ten je ten popravčí. Do kelu. To mě neslyšel, jo. Já nemůžu tomu věřit, já jsem to dal po 3/4 hodiny za 3 hvězdičky. No tak to si pustím, protože můj mozek momentálně mále mě opustil. Bože můj. Hruza. Fuj. Těch tam bylo jak svině, věra. Boris tam byl na záchodě dokonce. Tady ten výkuk dole byl dobrý, u té bílé dodávky. Teďka, hele. Tady byly naštěstí poslední dva, protože ty jo. Ještě jsem se podíval, jako fakt.
Tohle bylo docela těžký. Ty si představte to dělat třeba v jednom člověku. Nemám tušení jak. No, tady jsem byl docela vyděšený, ale naštěstí dobrý. Mě vůbec nenapadlo, že tohle bude ten popravčí, já jsem si myslel, že to byl tady tenhle. Ten se díky tomu otočil. A ten mohl přijít. Hej, kluci, dobrá práce, ale... Teda jako 3 hvězdičky. View to kill. 2 rukojmí, miliarda nepřátel. Jo, to je zase toto, jo. Tak, první 4 ne, protože prvních 6 už bylo fakci. Takže poslední 4. Tentokrát nám to hezky vychází. Mám snipera, jo. No, tak ty ne. Šišmara, to jste všichni. Vy fakt všichni 4 máte toto, jo. To lockpicky. Jo, aha. Lol, ok. Dobře, tak to dáme znovu. S tím, že a prostě jednoduše uděláme boom bát. Předpokládám, že oba dva budou popravčí. Ready to fire, ready to blow. Tak jo. Ty to okamžitě pokryješ. Ty půjdeš sem a budeš kryt toto. Štít by měl jít první, já vím. Nikdo nekryje tyto dveře. Tak víš co? Ty je budeš kryt. Time to say goodbye. Akorát ten je mrtvej. To už asi nestínu. Ty brďo, těsně. Dobře, ale tohle by šlo. Fluk. Ty to přepni nahoru. Jasně, protože tady byly ty otevřené dveře. První jde sem. Ty půjdeš sem s tím, že kryješ toto. Ty jdeš. Počkej, ne. Dokonalá taktika. Když jsem s tím, že kryješ tyto dveře. Taky. A ty kryješ toto. Time to say goodbye. Okay. Je on střílí do toho štítu, jo. A tam je 20 vteřin nahoře. Ty kryj to, prosím tě. 14 vteřin. Vidíš tady na tohohle borce? Vidíš. No shot. Target left view. Ready to fire. I'm on it. A tady si to zkontroluj, prosím tě, jo. A tady taky. Byť tady náhodou nás někdo nepřekvapil.
Měl bych ji venkem, mohl bych, že? Roger. Tady o borcovi vím, tak tam hodím flash. Otoč se okamžitě. Říkám, otoč se okamžitě. Alpha, go. Těch rukojmí totiž může být víc, no. Okay. Když tady nepřipukám, že by někdo byl. Looks clear. Flash out. Jako vážně? Good job. We're done. Tak sorry, no. Jedna hvězdička, no, tak jako, budu přestírat, že jsem to neviděl, tak jdeme dál. Jeden rukojmí. V Taylorově Residence. Jo, první čtyři, ale Jiřina půjde z druhé strany. Lock and load. Let's do this. To je co? Tak jo, pile that corner. Tady mám 36 vteřin, no. Dobře, Jiřina půjde sem. Ty budeš krýt toto zatímco... Vy půjdete sem. Podívejte se na Kimiho, prostě ten sušek, trrr, čau, vůbec to neřeší. Jinak sorry k tomu, kdo umřel, ale prostě ztráty jsou povoleny. Tak, ty to tady můžeš obejít a kouknout. Hodíš tady flash? Vím čisto, jo. Mám 16 vteřin, musím pohnout. Ty si jukni sem. Počkej, ne, ty máš pušku, ty bys... Ten má brokovnici, ten by měl spíš. Výborně. Ty kryj tyto dveře. Podívej se kamerku. Tady jeden borec, jo. Dobře, kluci, představoval jsem si to trochu jinak, ale nevadí. Se podívej sem. Ty mezi tím můžeš napochodovat. Všechno v pohodě. Místnost vyčištěná. Dobře, pojď sem ještě, když už seš v tom. Tyjo, tak kde je ten? Jo, to byl on se schovával tady. No, no, tak dobře, no, tak. Tohle bylo dobrý, jak tam postupovali oba dva, tyjo. Vůbec by mě nenapadlo, že se bude schovávat tady teda jako. Hostile inside.
A teďka hledání nepřítele, tyjo. Jako jasně, on třeba mohl být ještě tady, tady. Ale důležitý je, že jsme to zvládli. Jej, máme stealth! Můžeme používat konečně zbraně bez toho. No, respektive s tlumičem, tak. Co je do tlumič? I když vlastně technicky vzato tohle vůbec není potřeba. Už protože že pistol nikdo nepoužívá. Teda krom magnumu. To uděláme to náhodně. Hele, vy dostanete stealth. A dostanete hele třeba tu MP. No moment. Tady něco lepšího? Brokovnici jo. Na stealth. Kusu jak to funguje. Dobře, dostanete Vektora. Za 25 zvěst, no to je docela drahý, ale dobrá. Dvakrát flash. Prolamovací na... Aha. Na lož špionážní kamera. Dostanete kameru. Tak, třeba, a ještě, no vy máte štít, tak třeba vy budete taky se stealth... Počkat, vy jste měli Brenna, že? Viděl jsem dobře. Budete taky stealth a budete mít MP5-ku. Nebudete mít MP5-ku. Tak budete mít to u MP45, když je to za 5 hvězd. Tak, ať je to trochu variabilnější. Ježišmarja, to je z nepřátel. Nemůžu věřit tomu, že jsem se tam s tou misí drbal půl hodiny, přes půl hodiny. Co? První čtyři, že? Byli. To je vlastně úplně jedno. No, tak teď jsem se dobře v tom ztratil. Kolik vás bude? 6. Tak vezmeme posledních 6. Nebožka se štítem by směli asi... Jo, takhle. Takhle by to šlo, ne? Tak kluci, vy nahlédnete. They're here, no ale střílali jste hezky tím. Jeden borec. Dobrá. Museli si, že všichni, vole. Dobře se to nepovedlo. Je pravda, tady jsou ty dlouhé dveře, no. Jako dvoje. Tak uděláme takzvané dvojité entry. Trojité. Sakra, jak tě může být slyšet, když jsi střílel s tlumičem? Ještě počkáme na tebe. Tak jo. Tak, jdeš sem. Ne, pojáš se takhle a okamžitě, jak seš tady, tak se díváš sem. Tím, co ten ti kryje záda. Tak, výborná práce. Koukej se. Tyjo, tak ti si podě nevystřelil. No já vím, že jsi kompromitován, ale to nevadí. Musíš prostě, teďka musíš zabojovat. Tak to není dobrý. Target.
contact. Okay. Mě napadlo, že já tady celou dobu stojím, tak kdyby tady někdo asi byl, tak by střílel, že? No. Okay, uznávám. Čau. Ty fogo. Dobře, no jako jo. Dva borci. Dobrá, tak tady uděláme to následovně. Ty to ještě zkontroluj tu. A ty si tady připravíš flash. Ale na Ačko, prosím tě. Čistý, výborně. Zase ještě podívej sem pro jistotu. Placing charge. On target. Charge in position. Okay. I got hit. Got one. Injured. Tak ten stealth není úplně ideální. Hoši, vy tady pochcípáte normálně jak voskovky, vole. Tím co ty. On it. No contact. Alpha, go. Flash out. In position. Affirmative. Take him down. To ještě není furt všechno. I'm on it. Roger. On it. Time to say goodbye. Injured. Door locked. Covering. On target. Roger. Jak time to say goodbye, ty brďo? Aha, už ho vidím, no. Good job. We're done here. No, tak jakože... Dostali popravu. A je. Ve čtyřech lidech, dobře. Jasně, jak tady je rukojmí, takže nemusíme dát bumbác. 14, ty vogo. Tak na to nemáme čas. No možná máme. Ale musí to být hodně velký sprint. Tak. Že bum. Okamžitě takhle. Tímco ty kryješ toto. Ty kryješ toto, jdem. Jasně, tam je další debil. Dobrá, ale na to nemám čas. Takže tím pádem... No, na to nemáme čas. Já to musím vykopnout. Ne kladivem, si s tím hrát. Jo, vy každému debilovi jsem dal kladivo, co? Dobře, tak to rozstřel. To nejde, to úplně nevíc. Lol. Tady je to v pohodě, tady je ten problém. Tak ještě jednou a pořádně. Já na toto nemám čas. To je ještě pomalejší než... Lol, on jde pryč. Holy shit, on šel pryč. On je ten totiž rukuje mi někde jinde. Já
Jak jsem to udělal, nechápu doteď. Ten rukojmí je totiž tady. A ten popravčí byl tady. Lol. What the fuck? Tak teď mám víc štěstí než rozumu. To snad ani není fair. No, teď to nemůžu zrušit zase. Až. Prostě ne, no, tak to hoď, vole. Čisto. Myslím si, že bude někdo na balkoně, zkontrolujeme to. A teď jdeme tudy. Teď už čekáme na jednoho borce. Aha, lol. Time to say goodbye. Good job. We're done here. Na to jsem dal jenom díky dvě hvězdy. Ale to jsem dal jenom díky tomu, že ten byl jinde než ten rukojmí. Kdyby to bylo opačně, tak jsem čoulu. Nehledě na to, že tohle bylo zase divoký entry jak svíňámo. Já to hraju jak CODčko, fakt ve. Brz v koupelně prostě. Se zarazil o hlavu borcovi. Good job. Tyjo, já jedu hodně velký bomby. 3 rukojmí miliarda teroristů, skvěle. Zacho vážně. Byli jsme 4, že na začátku. Tak asi jo, no. Lock and load. Let's do this. Tak tam nikdo není, což je dobře. Tři rukojmí někde tady jsou. To mě těší. To hezký Glock, teda Magnum. OK, v tom případě ty koukej tam. To najednou zuřivé otevírání všech možných dveří, to je vždycky roztomilý, tyjo. Pomalu prostě couvej. Tím co ty budeš furt couvat. Takzvaná střídačka. To je dobrý, že on je tady zaseklej, ty vole. To byla blbost. Víš co, ty s tím štítem půjdeš přece jenom tudy mal. Děláme to takto. Tak ty nakoukni sem. Rukojmí je tu. Koukni sem. Výborně. Jo, tady jsou otevřené dveře, jo. Toto nechápu. Jak to, že ho nevidím? A dobře. Díky, můžu jít Tady byli rukojmí. Holy moly. Tady byli rukojmí. OK, no. Víš co, proč jsi to ještě tady? Dobrý.
Tak, ty to kryješ teďka. Tady se můžu bezproblémově nakouknout tady takhle. Jak může být injured, vole? Výborně. Skvěle. Tím pádem můžu nakouknout takto. Prostě čum tam celou dobu. Je to čistý. Otevři ty dveře. Koukni sem. Koukni pořádně tam. Koukni lupičkou. Tři borci, vole, super. Všichni stojí za dveřima. Bomba, no. Tohle snad rukou mu neublíží. To je takové, doufám, třeba snad. Ale trošku uhní. Ono ho to zabije. Dobře, no, tak... To jsem předpokládal, že ho to nesejme, že to je dostatečně daleko, očividně ne. Rozuměla. Akceptovala. Nemusíš, počkej, až někdo projde. Ne jo. Že máte ty dveře zamčený, ty kokso. Tak já můžu pomaličku takhle. Tady borci prostě. Jo, počkej, tady je, aha. Tentokrát to jenom jeden rukojmí. Tady ještě furt borci. Tyjo, dívejte se, kolik jich tam je už. Time to say goodbye. Čistý, takže jediný, kdo tam je, zbývá je tady tenhle. Tady jsou otevřený dveře, tak bacha. Pepine, ty jsi nějaký akční, poslyš. Já tam musím hodit flash. Víš co, ne jak předtím. Tak. Odsuď ty hodíš, nehodíš. Dobře, tak... No, tak ale to zne... Jo už. Musím mu nějak hezky hodit ten flash. Jo, dobrý. Good job. Ale naštěstí jsme to zvládli, ani jsem si nevšiml, že tam byl druhý rukojmí, ty brďo. Jenom chci říct, že tady oni povcípali jak totální lulíni. Si vemte, tam jich sejmul aspoň normálně, kdo to byl.
Autaria Rebellion, tam aspoň 10 lidí, to se podíváme schválně. Time to say goodbye. In position. On your mark. No tangos. Placing charge. Looks clear. Charge ready. Jsem měl štěstí, že ta výbušnina nesejmula toho rukojmího druhýho. Ale naštěstí dobrý. Tak schválně. Autary Rebellion, jo. 14 killů, ty brďo. Tady vy dva level, gratuluju. Ale 14 killů se picnu. Další mapou je tady House Call. Máme 5 rukojmích. Kluci, já vůbec si nepamatuju, kdo začínal nebo kdo končil, takže, protože už je druhý den. Tudíž, ale nás 6, tak půjde prvních 6. Lock and load. To má být co, bazén toto? Jukni se kamerou. Tím, co ty to odemčí, protože si... Charge ready. Wilco. Víš, tady půjdeme potichu, dobře. Autary a s Rebellionem nejsou úplně potichu. Ale to nevadí. No já nechci, aby si vykopil ty dveře, já chci jenom, aby si prošel. Fuck. To injured je blbý docela. Ale nedá si nic dělat. I'm on it. On target, on your mark. Ho to nesejmlo, děláš si srandu. Šmankote. Teď jsem jako to vůbec, ale vůbec neměl pod kontrolou, ale to nevadí. Tak jo. Ty to kryj takto. Ty pojď sem a budeš to kryt. A vy dva půjdete semhlens. Ty to odemčí. Ty brďo, normálně já chyme jako jedeš zajímavý bomby. A teďka přemýšlím, víte co, vy dva půjdete vyčistit tenhle vršek. S tím co, ne, měl by to házet ten druhý, já si předpokládám, že logicky. Někde se otevřejí dveře, ale to nevadí. S tím co ty a budeš koukat sem. Čisto. Tím pádem ty můžeš jít sem. Ale teďka koukej sem, prosím tě. Víš co? Vykopně. Ježišmarja, to byl rukojmí. No tak teď mám velký štěstí, že Kimi neudělal takzvaný manévr. A neustřelil mu palici, tyjo. Koukej tam, prosím tě, raději. Čisto, dobrý. Pro jistotu. Takhle. Čau kluci. Někde jsem si šel otevírat dveře ještě. Víš co, ty prostě pojď, nekompromisně. Jo, vůbec se toho nebojím. Čau. Já to začínám hrát čím dál tím víc jako takovou FPSku jako ve stylu COD. Ty to obejdi. A v každém tady tomhle místě si to skontaj, jsou sice teda dveře, ale já doufám, že
to bude fajn. Jo, zkontroluj si to vždycky. Tím, co my tady pomaličku půjdem. Roger, clear, on your mark. Clear, covering, covering, clear, no contact. Napravda, tady jsou ještě... Time to say goodbye. Lol. Time to say goodbye a oběhneš všechno. 10 vteřin pomalejší, no nevadí. Nevadí. Time to say goodbye. Musím projít celou mapu. Tady jsem možná měl chvilku ještě počkat. Tam vlevo. Mohl jsem být rychlejší, no. O tom žádná. A tak to můžu říct po každé, že jo. Time to say goodbye. Good job. A to tam taky byl chovaný tak nějak zvláštně. No ale to nevadí. Woodville with Trinity. Miliarda nepřátel, jeden rukojmí, který bude jo. Vidím, no. Předpokládám, kluci, že vy poslední čtyři to musíte zvládnout jako frajeři. Protože jste co? Frajeři. Lock and load. Let's do this. Že tady vykoukněm. Vykoukněme pomaličku. Zatímco tady... Ty brno, v oba 38 vteřin, jo, to je zajímavé. To jsem asi měl dát sem. Ale když můžu, tak proč ne, že? Haleme se. Tudy ma projdeš. Projdeš. Prostě celou dobu vypre koukej sem a tady začni koukat sem. Tím, co tady půjdeme takhle. Škoda. To nemyslíš vážně. No, ale mám 24 vteřin, musím pohnout. Takže musím být akčnější. Je super, že jsem tady vešel a vůbec neřeším, jestli tady někdo je třeba. Já vím. Ty. Jo. Špatné tláčo. Já chci toto, víš? Toto. Sem. Tak, děkuji. Zvládli jsme to, výborně. Tak, rukojmí je zachráněn. Jo, ty asi nemůžeš, já zapomněl. Tak, teďka už jenom musíme to tady vyčistit. Takže, no, zase na druhou stranu. Víš co, ty pojď sem a ty ho krý. Hoď tam flash.
Hotovo, to by mohly být 3 hvězdy. Jej, 34 vteřin, výborná pra. Já myslím, že... Myslím, že v pohodě. Hej, to bylo vtipný, ale... Ten flash, ale teď se dívám, že jsem odrazil úplně debilně. Taky dobrý. Good job. We're done here. Ten flash se obrátil, jako odrazil úplně geniálně, se dívám. Tak. Hillside Battle. Všechny teroristy. Kluci, ale vy poslední 4 jste to zvládli úplně krásně. Tak, první 4, dobrá. Lock and load. Let's do this. První vykoukne. Tím, co další dva budou procházet. To nemyslíš vážně. Ty koukneš sem, zatímco ten půjde sem. Jako vážně, Fire? Kluci, všichni hned zraní, Fire, stahuj to. OK. Nemám jak granát normální. Mám tady. Žádní rukojmi tam nejsou, tak... Vrrrs. Tak, ty to obejdeš. Víš, kým máčí. No a zatímco... Ještě počkej, ty se nejprve pojď sem. A teď pojď sem. Jiřina dostala na zadek, normálně vyloženě. Showtime! Skvělá práce. Ježiš, tady vás může být hodně. Uteč! Nech to, že to přežil, ty kokso. Ještě jeden bude se tu. OK. To jedu Rambo stylem, vyloženě. Zkus koukat sem. Jo, ten byl poslední. No ale jakože solidní Rambo styl. 59 vteřin. Jako přiznám se, že nejsem úplně nadšený z toho, jakým způsobem jsem to hrál teď. Tady jsem udělal chybu, že jsem nevykoukl tolik. A teď tady tyhle dveře, to byl masakr. Já jsem se mohl hýbat zároveň v oběma, no, to je pravda. A to je, tahle brokovnice je taky dobrá. Bum, bum, bum. Good job. We're done here. No. Luigi Diner. O, zatčení, pozor. Pozor, to je novinka, myslím, zatýkání. Tak, první 4 vy už jste bojovali. Ale co se týká zatýkání, tak to je, myslím, první mise takováhle. Takže kluci...
Půjdete asi ze zadu. Štít by měl být první, já vím. O, dokonce sniper. Náhodná osoba. A kde je ten člověk, který ho mám zatknout? To ještě nevíme. V tom případě... počkej, ten stealth guy půjde dopředu. A vy se tady steknete za těma dveřima. Ale proč jsi vystřelil? Já jsem mačkal mezerník, ale to je přece pauza. Tak proč jsi nezačal zuřivě střílet? Šmaria, pano, no dobře, no. To je dost prekérní situace. OK, štíták jde jako první. Tohle bude ten důležitý asi, co? Jo, Luigi Marconi. Jo, dobrý. Ale nechápu proč. Víte co? Přeci jenom to uděláme půl na půl. Jsem se rozhodl. No hostič. Teď mám trochu obavu, aby neotevřeli. Jo, dobrý, šel nahoru. Tady je. Ale na Ačko, jo. Roger. Door unlocked. Cops are here. Jo, tady je tenhle blbeček. Alpha, go. Tak jo. Okay. Pojď sem. Pojď sem. Ty ustupuj. Ty utečet někoho netrefíme. Ten flash byl na prd, já vím. Ti tady asi člověče nic neudělají, tak tě vykopni ty dveře. Hezký, hezký. Macha dveře. Kde je Luigi? Mě zmizel, já jsem teďka... Jo, tady možná. Autory, jako přiznám se, že mě přišel, kdybys měl brokovnici teda v tuto chvíli, ale dobrá. Jsi tady sám, tak počkej na borce. OK. Já jsem se vůbec nepodíval, ký dobrý. Roger. Takže... Eyes on the target. Jo, tady je Luigi. I'm on it. In position. Ty krý a ty pojď ho zatknout. Ty se koukej někam sem, ať krýš v obě dvě. A ty ho zatkni. Hands behind your back! Hands behind your back! Tak jo. Jo, já potřebuji ho odvést, víš.
tebe potřebuji, abys šel pryč. Jo, aha, on tam zůstane, jo. OK, tak v tom případě všechno v pořádku. Teď hledáme... Jo, tak jdeš. No, tak výborně. Kam jako... Jde? A je to čistý. No tak třeba ho zastřelí. Ty bro, 10 vteřin jsem ztratil. Ale dali jsme to aspoň. Ten útok zezadu byl rozumnej. I když jsem měl dost štěstí, že jsem netrefil žádný rukojmí, jo, to hlavně tady ten útok zezadu. 3 killy. Nádherný. Jo, on měl brokovnici, ten, jo, už jsem to pochopil. Tady mě trochu děsil, jak on šel. Ale zase... Nakonec to vyšlo, tak dobrý. Rád předpokládám, že příště se mi to nemusí vyplatit. Good job. We're done here. Good job. No. Ale máme vylepšení, akorát se přiznám, že už jako... Už není co kam dávat. Třeba. No, takže tak.